Žiješ v Českej republike, máš české občianstvo? Áno. Ale zároveň? Som Polka. Zároveň si Polka. Národnostní. Evi, téma, ktorá je veľmi typická, to znamená slovenčina, polština. Nás zaujíma, smejú sa Poliaci zo slovenčiny napríklad? Sú tam slova, ktoré ich bavia? Ja si myslím, že na že víc ako češtine sa smejú. Áno. A slovenčina je tak ako víc podobná místy, takže to chápou a to respektujú. Aké slovo je pre Poliaka z češtiny také naozaj akože veľmi zábavné? No, ja neviem, jestli jako to můžu říkat. V kolik, že teďka je hodin? Pozri se, ak pověš zle, Marca má také nožnice a vystrihne. Okay. Je několik typických klamstiev, například vaša faktura už byla preplatená, my to potom vystrihneme, hej, a tyto věci. To je super. No, každopádně třeba jako... Vypijeme jedno a jdeme domov, ano. Třeba droga je cesta. Ano, takže práce na cestách je? Práce drogové. Dobre, skúsme také slovné spojenie, že vyklapacie okno. Je to okno uchylné? Uchylné. Ja to tam neslyším, jak to je pro mňa přirozené. No, uchylné okno, no. A ešte teda, to taky asi vystřihnete, ale jako když pes takhle hýbe ocasem, tak to je pies merda ogonem. To mi teďka připomnělo. No. Ale prostě to tak je, no. Jsou také relácie, kdy začneme a z prvej polhodinky máte většinu, čo dáte preč. No a jako... A já nevím, například taká fráza, polská fráza použitelná u nás na piatok večer. Hneď sa vrátim? Zaraz vracam. A rozmýšľam, ale pozor, padajú cencule. A ty nevieš, čo je cencul? Cencul je ten rampouch, ne? Áno, a daj po polsky, že pozor, padajú cencule? Ne, počkej, to sú... Uvaga. Uvaga, spadajú sople. Sople. Nás baví, nás strašne baví. Starší nás baví polština. Já bych jenom, určitě spoustu diváků mě nezná, jenom že jsem slušný člověk, opravdu. Ono to ale o tom nikdo nepochybuje. O tom nikdo nepochybuje. Vypadá, že jsem nejvulgárnější člověk v česko-polsko-českém. V uhorské monarchii. Áno, máme málo koho, s kým sa vieme pobaviť naozaj takto čerstvo na túto tému, vieš. Čerstvo je to taky další věc. Ako sa povie, ja mám milované slovo vysávač. Odkúřač. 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 A daj mi ešte ma baví slovo kolobežka. Hulajnoga. To taky nechápu do dneška, jak se tak může jmenovat. Hulajnoga. A ešte, co teda docela vtipný, je podprsenka, je bustonož. Bustonož. Bustonož, protože noší bust. A bust sú? Bust je ako bufet, proste. Tak áno. Čím si menší. Keď sa človek narodí, tak iný bufet nemá vlastne, áno.